Mezi jeho nejznámější filmové role patří četař Vojtíšek z filmu Tmavomodrý svět z roku 2001. Režiséra Jana Svěráka. Hlavní roli stvárnil ve snímku Tři sezóny v pekle režiséra Tomáše Mašína z roku 2009. Za tuto roli obdržel ocenění Český lev za mužský herecký výkon v hlavní roli. Exceloval rovněž ve filmech Signál a Bobule 1 a 2. Jeho matka Jana Hátková je filmová režisérka a publicistka. Herectví se věnuje od dětství, kdy působil v Dismanově dětském rozhlasovém souboru. Studium herectví na Pražské konzervatoři nedokončil. Rok a půl herectví studoval na londýnské škole Academy of Music and Drama Art. Pravidelně hraje v městských divadlech pražských. Hostuje i ve smíchovském Švandově divadle. Kromě své divadelní a filmové práce působí i v dabingu. V roce 2010 byl zařazen Evropskou organizací pro propagaci a export filmů European Film Promotion, EFP, do seznamu Shooting Stars 2010.